Dámy a pánové, vítám vás v tomto zimním krásném prostředí. Dneska jsem se s mými kamarády rozhodl zajít do parku zacvičit po dlouhé době, protože jak jsme se kvůli vysoké škole rozdělili, tak se moc nevidíme. Ale začaly vánoční prázdniny, to znamená, že jsme se všichni vrátili domů a doufám, že se tady dneska shledáme. Tohle video chci natočit hlavně, protože si chci zdokumentovat tohleto krásné zimní období, protože já mám zimu moc rád, hlavně když je teda sníh, pokud není sníh, tak zimu zase tak vlastně nemám. Ještě bych vám teda všem chtěl popřát krásné svátky, protože chci tohle video vydat pravděpodobně přesně na Štědrý den, takže doufám, že si to užijete, buďte všichni v klidu, buďte s rodinou, s přáteli, takže doufám, že dneska přežijeme tuhle tu ukrutnou zimu a hlavně si to užijeme a vy si užijete video, tak jdeme na to. Salomon, rok vydání 2095. Boty ze cyberpunku. Já mám v kapse krytku na objektiv. Na pipík? Počkej. Ale jo. Jsou ty časy, počkej, na to, že tady tohle. A já tam prostřihnu za první léta, jak to dělám, jo? Počkej, počkej. Chceme robit rap a zarábat parmezán. Nehadám se, asi je to tak, že vrát se před vazám, asi je to tak. Nehovorím o tom, že jsem nejlepší. Dobrý. Kamo, jak je možné, že jsi to zapomněl? Nevím. Jak to? Dívej, vyskočím nahoru. Kamo, to jsem to třeba poprvé v životě tohle. Ty chodíš v Brně cvičit? Chodím do posilovny, Czech Virus. Je tam velice krásné, máš tam v šatně máš šulky do uší. Co? Proč má Rapid, vole, náhod na zadní kole? Co to je za pičovinu? Nachlazení není nemoc, nachlazení je částečně tvoje sebevědomí. Vašku, musíš pozdravit do vlogu. Představ se, kdo jsi. Já jsem Vašek a jsem svěřenec Vítka. Já jsem Vašek, to je všechno. Jo! To je Vašek. To jsem Vašek. Jsme 2 hodiny venku. A pardon, tady vlogujete. A jsme se rozhodli v minus, kolik je minus? 6? Fakt? Jo, minus 6. Jít do vodičky, která má tak 2 stupně, může mít. Jakoby je zamrzlá, v některých místech a některých místech není. Já vám tak závidím, že vám není zima. To bych taky chtěl. Jdeme! Let's go. Jo. Pali jsme to. Kurva. Necítím tělo vůbec. Moje domněnka je to, že mi to pomohlo se zdokonalením svých motivačních skills, ale realita bude taková, že možná budu nemocný. Jakoby jak jsi v té vodě, tak zapomeneš úplně na všechno, jediné snažíš tak je přežít. Ne, počkej, ne že přežít, ty se snažíš přijít na to, proč tam lezl. Jo. Naše zmrzlé perka. Mám? Ne. Ale to jde na, půjde na jinou platformu než Instagram, ale... Půjde na to, na OnlyFans.
fanoušci. Jinak Mácha se rozhodl říct panu Babišovi, aby si koupil učebnice o národech českém. České jazyky. Měl mrznout ruce? Fabio Flip. No jo, mrznou ti ruce, jo? To by mrznou ruce, já ruce necítím. Tak ukončíme to tak, že nasadíme krytku. Bye. Kámo, to se bude tak na piču vrtat. Si můžu něco přát, balicím papíru, si rejval na míru. Nacházíme se u nás na bytě. Co budeme dělat? Slavit Vánoce. Jak budeme slavit společné Vánoce? Z vesela. Co budeme dělat? Stavit stromeček. Kdo vymyslel stromeček z braníku? Já. Proč? Zdravím to vtipný. Já mám mikinu, ale jakoby já mám krvavou ruku, pičo. Tu duši teoreticky můžeš provrcat. Myslím, že dostanu posomeček radost. Že to má přesně ten majitel. Novou ruku. Banger. Vstupenka do opavského stribobaru. Skoro. Oh, shit. Nice. Hlavně až potom budu krást. Nice. Kamínky do whisky. Teď dostanu tam stovky, kámo. To je prostě jakože drip. Tata drip. Dva. Já jsem chleba. Chci do toho jsem prostě tvrdý chleba, kdybych mu dal. Co to je? Kámo. Prostě máš ženu. Dostal jsem ženu. Já se bojím, co tam je za sračku. Propiska. No jo, krásné. Je to Audi na Quattro. Já jsem váhal, že bych vzal. Kámo, to je... Po druhé ta fotka. Je to top. Byli jsme si celkem sebevědomí. Jediné, co mě zabalo ještě víc, to by to byl stíny krů. Řekalo, vím, dobrou chuť. Znáte ten seriál, aspoň jako že. Co to je za rozlišení? 13:12 pixelů. Ne, poměry, jo. It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler. No, a teď? Zlatý hřeb večera. Můj penis!